páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji. Děkuji, dobrý večer. Děkuji, studie. Dobrý večer. S úžasem jsem si přečet, že u Ostravy zavírají dva mosty, které jsou staré 4 roky. 4 roky. Jsou nový mosty. Tak pro nákladní auta je zavírají úplně a osobáky tam můžou jezdit 50. Asi je to součástí dálnice D1, co je do Ostravy. To po té velmi smutné nehodě s tím mostem předešlým. Tam je nutný si říct, že je určitým zázrakem, že u nás staví mosty firma, který většinou spadnou potom. A teď se podívejte na dálnici D1, kde to vypadá, že jsme uprostřed nějakého národního povstání. A člověk tak, když jede, tak cítí, že je to malinko nad naše síly. Země, která si neumí postavit silnice a mosty, podle mě je ztracená. Navštivte se, kdo můžete zatím, protože vypadá to, že to skončí. A k tomu jako bonus teď přicházejí volby. Volby, jak víte, v téhle zemi jsou každý 14 dní už. Dobře, tak já jsem pro volby, to musíte říkat, jinak řeknou, že nejste demokrati, tak jsme pro volby, ale já bych to všechno snesl a i k těm volbám půjdu, ale co začíná být ohromný problém, jak oni zalepějí tu zemi těma svýma poutačema, těma billboardama, těma ksichtama a těma nápadama. Oni zničejí to prostředí měst, vesnic i těch cest. Teď jsou tam často divní lidi na těch fotkách. U toho je napsáno, všechno dám do pořádku. Se na něj podíváte a říkáte si, ty určitě. Ty a ještě někdo, hele, dej do pořádku sebe nejdřív. Teď citujou něco, a že jsou vtipný jako a takový. No je to strašný. A volepějí tím každou lampu. I ty psi jsem si všim přijde, chce na tu lampu a pak, když to vidí, tak jde dál. A já jsem si říkal, že bychom se mohli tak jako občansky dohodnout, že volební kampaně budou, volby budou, všechno bude, chceme tady mít parlamentní demokracii, jenomže nebudou dělat tenhle ten odporný způsob té kampaně, kdy poničejí celý to prostředí, v kterém žijeme. A s dovolením politikům bych chtěl říct, ať se nad tím zamyslej sami. Mohlo by pro vás být velice výhodný, kdyby vás nikdo neznal.